Dovolte mi, abych vás přivítal ve sportovní hale u příležitosti oslav 70 let vanzovského basketbalu. Vítám mezi námi starostu města, pana inženýra Stanislava Horáčka. Dále vítám zástupce spolupracujících basketbalových oddílů a další hosty. Tak, ve Slovanu působím jako trenér u 19, teďka současně ligových, a potom jako trenér mužů družstva a ještě jako metodik oddílu. Pro mě asi nejsilnější osobně zážitek a nejhezčí s basketem, když bylo za ty roky samozřejmě hodně, za těch já nevím 20 nebo kolik let, tak asi bylo určitě finále Severočeské ligy playoff v roce 2013. Tak ta podpora fanoušků, obrovská zájezd do Litoměřic, celá ta atmosféra, i ty zápasy v Ústí a tady neuvěřitelný, úplně skvělý. Tak asi to. Já jsem ve Slovanu Varnsdorf už v podstatě od školy. Začínal jsem jako trenér, později jsem začal funkcionářit a teď dělám předsedu oddílu basketbalu. Samozřejmě trénuji dál. Nejhezčí momentů bylo samozřejmě několik. Jsou tady nějaké vzpomínky na různé zápasy, které byly úspěšné pro nás, ale byly tady takové tři období, kdy, na které se teďka vzpomíná. První období bylo, když tady byla vojenská tělovýchovná jednota v roce 1991-1993, kdy se tady hrál pěkný basket, hráli tady vojáci. V té době zároveň jsme měli poměrně dobrý žákovský družstva i dorostenecký družstva, který byli úspěšní v žákovských soutěžích a dorosteneckých ligách. Dalším obdobím je potom období, kdy naši muži, vlastně ty odchovanci, kteří byli v tom dorostu a v tom tak hráli 4 roky druhou ligu. To bylo další období, na který vzpomínáme a který jako bylo i z diváckého hlediska úspěšný. A pak tady v poslední době ještě bylo takový krátký období, kdy se naši muži dostali do finále Severočeské ligy a ta atmosféra těch posledních finálových zápasech byla taky velmi pěkná. Nejlepší okamžik je každou chvíli nějaký hezký okamžik. Nejlepší určitě bylo to finále Severočeské ligy, když jsme měli úspěchy, hodně lidí. Byla i parta taková těch dospělých, se moc nevidí. A to pak prostě přineslo ten úspěch. Já jsem tam ten jenom jeden článek, ale fungovalo to pak a bylo to nádherný. Baška, protože to basketbal akademie Šluknovská a stará se o basket a o děti basketbalisty v celém výběžku, tak se mě stará i tady ve Varnsdorfu. Pořádá pro ně pravidelné tréninky, akce a jednou z těch akcí je právě tady ta při výročí 70 let varnsdorfského basketbalu. Takže je to v podstatě náborová akce, zároveň oslava. Vidíte, spousta dětí se tady učí basketbalové dovednosti s trenérama basketbalové akademie Šluknovská, ale zároveň taky třeba s hráčema tělovýchovné jednoty Slovanu Varnsdorf. A tím je i vlastně tak jako nejvíc propojená basketbalová akademie s tělovýchovnou jednotou, se Slovanem, s oddílem basketbalu, protože většina hráčů, těch starších, hlavně v ženách, mužích, jsou i trenéři naší basketbalové akademie Šluknovská. No a vlastně ty mladší děti, které prošly naší výchovou, reprezentují a hrají třeba také za Slovan, za tělovýchovnou jednotu, zápasy registrovaný pod Českou basketbalovou federací. Já jsem ve Slovanu hned na několika pozicích, jsem tam jako trenér, no teď jsem napsaný jako trenér u kluků u 15, který zrovna hrajou ve velký hale proti Roudnici. Držím jim palce, je to jejich první mistrák, ale já musím být tady, takže kluci, doufám, že vyhrajete. A pak jsem zároveň jako hráč v týmu mužů, tady s kameramanem Vojtou Lehrochem tvoříme skvělý ideální tým, ještě spolu s dalšíma našima spoluhráčema. No a taky jsem se tam dostal k nějakému funkcionovářování, vlastně jsem tam v nějaký funkci, snažím se pomáhat se vším, co jde kolem basketu ve Slovanu.
Bylo určitě hodně těch momentů hezkých, ale co si teď tak vybavím a stáhnu to trošku na sebe, protože s dětma to mám každou chvíli nějaký krásný zážitky, když se jim podaří dát první koš, když se jim povede dobrá přihrávka, když vyhrajou utkání, nebo když prostě mají jenom radost z toho pohybu, tak to je krásný, ale když to vezmu sám na sebe, tak asi působení v druhé lize mužů, kde sice jsme neměli žádný obrovský úspěchy, ale už jenom ty výjezdy víkendový pro mě znamenají určitě nezapomenutelné zážitky a bylo to pro mě pěkný a hezký vzpomínky na tohle.